Ahoj a vítám vás v dalším pokračování ze série Honzíková cesta z mapy Polipsy a obce Koníkovice. Dneska se budeme věnovat svozu slámy. Já popravdě jsem se rozmrstal po týdnu a ještě jsem to nepřihodil ani v tom kravině, aby jsem dal doplňovat tou slámou z kanoly. Slámu tam teďka máme a ještě musím upravit ten míchací vůz na Vojtěšku. No, je to hodně, takže dneska musíme stane odvozit pole, tady kvacha slapica. Odvozit všechno z pole, protože potřebujeme začít taky něco na těch polí dělat. Máme tam všude balíky, což není dobré. Jo, a teď kráme. Odpojíme hadice. A to se odpojí takhle? Ne, jak se to odpojí? Hadice máme odpojený. To mám? Ježi, kde se mi tam vzalo? No to je jedno, já se chci bavit toho šufanu. No, to zase bude teďka pro mě oříšek. Tam je odpojený a teďka byste měl zevnitřku odpojit. Výborně. Vezmeme si na to vidle, protože to není ovinutý. Já pak ještě budu muset ovinout. Ovinout ty dva balíky, to si necháme ještě tak nakonec, ale nyní se to navrhneme na ten svoz balíku. Musíme to tam nějak systematicky udělat. Slámu já budu dávat zvlášť, to si vysvětlíme kam. Akorát ještě nevím, ale asi tam budu dávat takhle na kulato. Jo, tak přesně. Přesně jak jsem nechtěl, jsem na to najel do řiti. Já vím, že jsem říkal, že to budu mít hotový na ty pro ty krávy a takový, ale já mám teďka po týdnu 2 hodinky čas na to, takže pokud mi vyjde čas, tak opravdu po natáčení se na to vrhnu, ale jinak, jo, je to teďka strašně moc přes to leto. A to hlavně jako venku práce a já se k PC dostanu vyloženě někdy v noci a to by nebylo dobrý. Tak já to tady budu vozit teda po jednom, protože asi nemá význam, abych to nakládal na vlečku a tady to znova skládal. To asi. I když, ono, přemýšlím, možná kdybych vzal dva. Já jsem to mohl dávat, kdybych to dával na kulato, bylo by to lepší. Tak, naložíme další balík. Já zkusím tomu napíchnout ještě jeden. Já teda doufám, že to uveze, když tam bychom si museli vzít pak závaží. Jeden to uveze. Jo, je to sušený. Takže by to nemělo být zase taková hrůza. Ty kokos, no, je to těsný, ale... Uvezem to. A já pak začnu, samozřejmě já už jsem o tom mluvil, ale váš názor, jestli by bylo teda rozumný, kdybych teďka zasypal mrvou, pak bychom to skultivovali, orat ještě nemusíme, mám pocit, takže bychom to klasicky skultivovali, no a jedu si pro závaží. A skultivovali bychom to. A po té kultivaci bych tam zasel řetkev olejnou, tak jak jsme to měli loni. No a po té řetkvi bychom to znova pohnojili na tu řetkev a zaorali. Já vím, je to divočina, ale já se tam chvilku zvenku. No. A teď se nevím, kde jsem skončil, ale já myslím, že jsem říkal, že bych právě tu řetkev pak zaoral, měl bych druhý hnojení. Jo, jestli to není blbost, jak udělat tímto způsobem, měl bych vlastně teoreticky 3 hnojení. Takže nevím, jestli to je rozumný hnojit ještě teďka před, protože bych využíval naši mrvu, které máme relativně dost a na jaro zase budeme mít dost, protože přibývají krabičky a ušetřili bychom zahnojení a jo, bylo by to takový ekologický, ale samozřejmě, jestli to je reálný, prostě dvakrát hnojit mrvou,
Samozřejmě vím, že louka močkou jde, že? Ale jestli můžu dvakrát pohnojit mrvou pole. Jestli to není fakt vyloženě blbost. Takže jdu pro to závaží, trošku divoce. Musím si dát zvenvnitř, protože zvenku mi to opravdu dělá problémy. Já to tam teďka svozím a já to pak samozřejmě pěkně ponakládám až. No, možná to tak nechám, ona toho letos nebude moc a dořití. To jsem si fakt jako přál. Teoreticky teďka, kdyby použil super sílu, tak by to mělo jít, protože to závaží bych si měl jít posunout, že jo? Ono je to pár kilo. Dobrý. Tak. Jo, takže bych si jako teoreticky ručně posunul, ne že bych ho zvednul, ale chytil bych ho za jednu stranu a posunul bych s ním. Já si tam teda zvenku, ať se to líbí dělá. Do prdele. Fakt do toho stačí lehce ťuknout a je to v řiti. No a je to úplně v řiti. Já vím, bude to boj, ale možná to vás to ani nebude bavit. Svoz valiku, ale kdy to mám dělat? Jo. Prostě udělat se taky musí, ale pak budeme mít zase plno dílu od toho pokoj. No, ten jde až do třetí, kde si ty vole, do prdele. Do třetí. No já to možná budu vozit po jednom. Vidím, že na to jsou levej, ty jo. A než bych to tady ponapíchal, ty balíky, tak už budu, tak by byl pro další balík zpátky. No, tady to celkem vyšlo. Já tady pod tu přístřešek novej budu dávat jenom tu voltěžku a asi slámu klasickou, čeho bude míň. Nejméně klasické slámy. Takže ne, slámu bych dal tady pod ten přístřešek, jak jsme o to měli minule tu slámu. A tady dáme tu z řepky a Vojtěšku. Aby jsme to potom, já musím při tom míchacím voze přenastavit místo, aby to nebralo jako sušenou trávu, ale aby to bralo jenom Vojtěšku, anebo možná, jestli to jde, nevím, nejsem si jistý, že bych tam udělal, jak se dá konfigurovat třeba kola na traktoru, jak by mi došla Vojtěška, že bych tam překonfiguroval zpátky seno. Jo, že bych to mohl mít konfigurovatelný, ale to já na to, protože jsou lopata tady na to a potřebuji na to hodně času. I kdyby to mělo jít, tak na to budu potřebovat fakt času. Takže bych právě možná teď to předělal jenom čistě na zatím na tu Vojtěšku a až budu mít čas. Ideálně pro mě, já to seru, já to budu vozit po jednom. Já se tady trápím a už bych byl dvakrát zpátky. A až budu mít čas, tak to prostě předělám. Nejlepší by to bylo, když je hnusně nebo na podzim, kdy už se nedá venku dělat. Ale já jsem teď venku víc jak doma. A na hraní mám strašně málo času. Proto jsem říkal, že to bude hodně ty díly teďka následovat jakoby za sebou sledem. Jo. Tohle jsem mohl třeba normálně vynechat, třeba to je pro vás nezajímavý, ale jelikož bych teďka musel 2 hodiny balikovat, pak bych musel připravit další natáčení nebo nachystat jako další práce, tak bych to nezvládl. Já jsem to tam měl nahoru, no. Takže tak to je a tak to bude teďka přes léto, bohužel. Samozřejmě, když bude mít být hnusně nebo o víkendu, když se k tomu dostanu, tak si podělám svoje. A jelikož teďka vlastníme dost věcí, tak přemýšlím, že teďka zatím se vybodnu aj na brigády.
Určitě nebudu dělat orbí, protože to je na dlouho. Možná maximálně nějaký hnojení. Možná bych udělal nějaký setí, ale to jenom fakt říkám možná. Doufám, že ten přístěšek bude kompatibilní se seasonem. A že ty balíky tady nebudou hnít. Jakož by neměli, ale nikdy člověk neví. Tady trošku drcnu zadním kolem, tak jakože teďka to neuvidíte, jo? Jakože teďka nic. A je to. Možná jsem tam mohl ještě trošku víc srovnat, ať se to nekutálí. Takže plány jsou, jako musím ten kravín dát dokupy, aby tam místo slámy klasické nebo šlo dávat i. A zase u toho kravina nevím, jestli to můžu nakonfigurovat, aby tam šlo to i to, jo? Jestli tam nejde, nemůže být taky, že tam půjde jenom sláma, nebo jenom řepková sláma, nebo sojová sláma. To právě nevím. A tohle, já když budu mě testovat a přepsat, zapnout, vypnout, přepsat, zapnout, vypnout, tak to bude pro mě několik hodin. Proto já na to fakt potřebuju čas a proto teďka jdeme sem. Já samozřejmě můžu dělat krmnou dávku pro krávy, tu můžu. Já přemýšlím, že bych to tady mohl zapřít těma balíkama ze soje už. Ale tak ono je to ve finále jedno. Já musím svozit to i to. Myslím, že bych si zase naskládal teďka zadní řadu. Pak toto lehce šťuchl zadkem. Já bych tady mohl i po té trávě jezdit, že? Ale... Nebo tady si udělat pak nájezd na pole. Ať to tady tak jako neobjíždím. Ple zbytečně. Hop, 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 hop. Ale 26 balíků je tady těch dvou. Vojtěžka a řepková sláma. A tam jich bylo, myslím, kolik jsme jich počítali, teďka nevím, 8 nebo 11, nevím. Že ono to zase není tolik. A potom jednou to jde prostě líp. A není naštěstí jako takový kvantum. Třeba řeknu, když spotřebuju půlku, tak příští rok bychom nedělali. Jo, uvidíme, jak to bude vycházet. Tady už je to sice nedaleko, z druhé strany, než bych to tady navozil na vlečku, tak si myslím, že než bych to ponakládal, než bych to pak skládal, že to by se mi nevyplatilo časově. Tak. No, tak teď chci v řiti, teda. No, tady za ten slop. Dobré, dobré, dobré. No, jenom, že tam neprojedu. Do prčic. Kdybych to zase žduchnul, lehonce. Ne. Ne. Leda studma, no. Zase tady to nepomlátit. Kamzí ten se točí jak splašenej, tyjo. Ale to nevadí. Doufám, že to nějak výrazně nežere FPSka. Doprčte, jsem si spletl strany. No, teď. Já super, jaká takový zblblej dneska. No, teď jsem to posral ještě víc. Kašlu na to. Já to tady nahážu letos, nebude toho tolik. Já se tady s tím budu 4 hodiny drbat a ve finále se to stane, jak rozháže, jak do toho drbnete dalším vozíkem. Není tu stěna ani na jedné straně, o kterou bych to mohl opřít.
abych ty balíky drželi, takže prostě hol to bude tak trošičku rozdrbaný. Nebudu to říkat spisovnějíc, jak to může dopadnout, každý si to asi domyslíte. No jabka, vezmu toho hrušky, prdlačky a prdlačky, moc toho nebylo, čekal jsem, že aspoň dvě sklizně kulový, takže finančně zatím se nám to vůbec nevrátilo, ale uvidíme časem. Ono to je dlouhodobá investice, že jo, to nebylo, že to zasadíme ten sad a za dva díly bude zpátky. Doufal jsem, že to za sezónu vydělá na sebe, jako relativně to asi vydělalo, ale nevníž z toho je, tady je ještě klasická sláma, co to je? Jenom vyběhnout, co tady máme. A sláma, jop. Takže ten si pak rovnou odvezu tady pod přístřešek. No ještě jeden, no tady je pár už těch balíků. Naštěstí nejde to tak pomalu, jak jsem čekal. Sice po dvou by to bylo efektivnější, ale než bych ty dva naložil. Co chcete od chlapa, tyjo, který na dědině se vrátil po x letech, aby to měl hned, tyjo, jak správné zemědělec, balík vedle balíku. A připadá to přirozeně, že jo, není takový uhlazený všecko, jak říkáme na chalupě, to takové valašské. Jak je to křivé, tak je to valašské. Tak já tam vezmu tady tu slámu. To nebude tolik. Okay. To dáme teda hned sem. Tady by to vlíz mohlo. Hele, tady mám ještě balík. Sakra, tady mám. Jaj. Já tady nebudu moc dát. Já tady dám pár balíků jenom. Ale... Já ty mám schovaný ještě ty kleště na balíky, no. Teď mi napadá těma kleštěma, jenomže to by musel dávat na stojáka ty. No možná to by to taky nebylo špatný, zkusit třeba pro příští sezonu těma vidlema. A dávat to jak kdyby na plocho a na sebe, že? Ono by se to nekutálalo, bylo by to pěkně poskládané, tak mám vlastně udělanou tu siláž. To mě až teďka nacvaklo, že jsem to mohl udělat stejným způsobem. No to už je teď jedno. To už je teď jedno. Ty doufám, že jsem nemrsknu ten balík s tou trávou, ale ten by měl být bezpečně uložen na poli pod hebce. Takže ten pak si dám jediný bokem a ten si zafoliujeme. A budeme mít ještě jeden balík siláže. I když ten možná udělám už bokem. Uvidíme, jak to bude dlouhý zas. Teďka nechci vás nudit nějakýma 50-minutovýma dílama. Kor, když to není taková zajímavá práce, že jo. Tak už sklizně už jsou za náma. A vlastně jsem pro příště připravil to překvapení. Ještě jsme se bavili, nebo ne, vyloženě překvapení. Počkej, co to je? Stro, kanola stro, dobrý. Podařilo se mi zehnat tu brigádu na poli číslo 21, takže já už mám vlastně kombajn připraven družstvě a to jsme říkali, teda teď se ptám znova, chcete udělat nějaký jeden delší díl s nějakým timelapsem nebo udělat dva kratší díly se sklizně toho velkého nebo největšího pola číslo 21. Abych ideálně, kdybyste mi dali, dneska je středa, do pátku dopoledne vidět. Samozřejmě určitě se ozvou jenom ti, co se dodívají až sem, nebo to nebudu přeskakovat.
Dobrý nápad by byl ten, kdyby z toho člověk něco měl a mohl by kupovat hry a říct, jo, vždycky během dílu v nějaké minutě soutěž. Krátkou soutěž a vás by to aspoň donutilo se dívat na ty videa trošku díl. Samozřejmě já taky některé videa přeskáču. Neříkám, že sleduju všecko úplně, úplně poctivě, ale většinou se snažím, protože se hodně poučí člověk. A vypadá to teda hrozně. Kdybych si s tím dal od začátku trošičku pohrát, tak by to bylo fajn. A nebo příště dát ty první balíky na stojáka a o ně to zarazit. To by byla také varianta. Takže. Tak. Tak a napíchneme tenhle balík. Ať trošičku vidíme. Nedrbnout tady, kdo rozmetadla. Já a drb do sloupu. No tak. To jste viděli. A nebo zamlčet. Zamlčet to je, to je. Kurňa do řiti. Já kdybych dal první balík na stojáka, tak by to pak nemělo tendenci se kutálet vlastně. No já doufám, že se mi to nevykutáli. A nebo příště to vzkládalo to silá, že jo, a bude vyřešený. Kdyby měl čas, tak bych si to pak v klidu přeskládal, nebo bych si fakt s ním vyhrál. Ale jelikož těch balíků ještě není tolik, aby to musel být prostě narvaný. A ano, někteří řeknou, mohl jsem si postavit mod na vlastní seníky, kde to dovezu, ono se tam samo uskladní. Já si pak vyberu, kolik chci za z toho balíku. A to už je zase moc jednoduchý. Jo, nebo takový ten sběrák na balíky, ale to by musel být, já nevím jestli jak jsou takový ten sběrák na kulatý balíky, je to myslím ocipmi, to je na 8 balíků, jenomže já bych ho tady nezvedl pod tím střežkem. I když ono možná, ne, kdyby byl nějaký mod třeba jenom na 3 balíky, takže vlastně 3 a 3, 6, tak by to byla paráda, protože to bychom sem dostali těch 6 balíků vlastně na sebe a byli by na stojáka a já bych si je pak vidlema krásně nebo těma kleštěma odebíral. Takže jestli někdo víte o nějakým takovým modu na sběr kulatých balíků, vlastně relativně na 6 kulatých, abych bylo 4 nebo 6, tak bych byl rád a určitě by to taky pomohlo. Tak tady máme poslední dva, pokud se mi teda nějaký neodutálel dolů. A ještě vlastně jeden balík možná bude na té slámě. Takže já odvezu tyhle dva, pustíme se do té hřebky a nakonec odvozím slámu. Tak já si myslím, že si to fakt můžeme dát teda i chvilku zvenku. No ale je to pěkný, mě se to líbí třeba. Jo? Doufám, že mě nemají zproti a jestli má, tak teď mu zčernula obrazovka. Normálně mu zhořel počítač. Ježíš, ještě jsem říkal, že by se mohli dát do železa toho foršrita s tím mým detíkem, nebo co to je, nebo nějaký buldozer. Taky to tu jenom zavazí, aby jsme mohli tam na ráno, ty brďo, já jsem dneska out, sít trávu na jaro, i tady kolem. Tak já si musím zjistit, kolik by mohl vážit takový kombajn bez asi motoru, bez kol. Nebo jestli někdo máte odhad, kolik by tohle mohlo vážit, plus kolik by mohl vážit ten detík, klidně mi sem napište nějaký váhy
Kouknem se na internetu a aktuální stav těžkého železa a máme částku. Ono to nebude nic hroznýho, že jo? To bude třeba dohromady 30 tisíc, ale i to je peníz pro nás v tuhle chvíli. Já si říkal, že bych chtěl vydělat těma brigádama teda na to pole, ale já to opravdu moc nevidím. I když náhodou je blbec, říkám, 2 dny pršet a já tady nahraju hodně hodin. Ale teď jsou víc na poli než doma. Takže je to taky prostě bohužel, no. Zazval nechci, nebo mohl bych to udělat jakože zajímavý, ale vycházel by jeden díl týdně. I to je varianta, pokud by vám to takhle nevadilo, anebo prostě tady to překousnout. A já si pak jako z druhé strany myslím, jedno jestli oráte, plejete, nebo metete hnůj, Vojtěška, tak to je on. Hlavně, Ježišmarja, co to tam je? Tyba, tak ten jsem podepřál skříně. No, tak ten nevím, jak dostanu ven. Ha! No, teďka jde o to. Utopit traktor a vjet tam do té vody, nebo... Ano, nebo stáhnout mod, aby se krekutaly balíky. Ne, ten si stahovat nebudu. To už by bylo jako fakt... nevím. To by se mohli krávy krmit sami. Aby se nezdržovali, jo. Nebo by mi se by tam mohla automaticky doplňovat voda. Jo, postavil bych si studňu vedle krmitka na vodu. Dobrý. A nemusel bych vůbec jako doplňovat, což mi přijde takový jako už. Jak jsem říkal, aspoň trošku reálně, i když už tady byla samozřejmě kritika, že reálně to vypadá jinak, ale já si myslím, že to není žádná hrůza v mém podání. Dobré. No, ten poslední budu muset vyšpekulovat, jak ho dostanu ven. Já doufám, že na to nebude pršet. To se uvidí, jak uplyne další den, jestli bude miznout nebo nebudou miznout procenta. Pokud by mizli, tak jsou v řiti. Tady je ta tráva. No tam možná z toho pole, jak je ta sláma klasická, už by to třeba nějaký malinký význam mělo to nakládat, ale furt si myslím, že to není takový množství, abych opravdu to musel nakládat na vlečku a skládat. Ale jak jsem se ptal, kdyby někdo měl nějaký ten mod na to sbírání balíků, protože i kdyby to bylo po dvou balíkách, by to pomohlo, jo? 4 by byly tak ideální. Ale dva, kdybych měl na dva, tak bych to stánek nezvedl na sebe. Takže já bych to musel zase nějak překládat. Kdyby to byly aspoň dva nebo tři ideálně, tak by to bylo ve třech řadách a to by mi bohatě stačilo. Ten přístřešek je nízký. Samozřejmě mi pak potřebujeme vybudovat další přístřešky u vepřína, ale na to teďka nejsou finance a mám plán, jak tam bude i ta cesta, ale teď jsou důležitější věci, než utrácet za tyhle zbytečnosti, si myslím. Takže nebojte, bude to, jak jsme se bavili, ale asi ne hned teď, ale řekněme možná někde v jaro příštího roku bychom tam ty přístřešky mohli udělat. Do prdele, aj s balíkem. Jo, teď jsem se sekl, ty vás jsem zapomněl, zatočil opačně. To je jako futuristické uskladnění balíku.
Já vždycky, když vidím u jiných, jak to má vymazlený v těch seníkách, jeden balík vedle druhého, žádnou mezírku. Jo. To jsou hodiny práce. Do prdele. Můj odhad zvenku je prostě skvělý. Jo. A tak, to jsem přesně chtěl, to tak srovnat, jak jste viděli, to bylo promyšlené, důmyslné. Naprosto důmyslné. Jeden, dva, čtyři, pět, šest, sedm, osm balíků plus jeden. Jeden na siláž. No já to vezmu už asi tady má, prostě já to nebudu objíždět jak tululum. Když tady to je 10 metrů a tam je to 150 metrů. Samozřejmě přeháním s těma mírama, ale však to je. Rybáři to chápou třeba, jo? Tyhle míry. Když vezmu náš rybářský spolek v práci, to je tam jeden rybář vedle druhého. No, tady přes ty stromy to už není moc. Ještě se tak trefit a teď se to nerozházet až tak moc. Teď se nedostanu dozadu, sakra, já jsem na to zapomněl ten balík dát dozadu. No, tak to je v řiti. A to se nenajde dělat. Každopádně, já bych to teďka viděl, už teda, že já to dovozím, odvozím. Dáme si tady takový zase k záběru, takový kratičkej timelapse. Pár minutek, snad u toho nikdo neusne, nebo to nevypne, to už je samozřejmě na vás. Já odvozím zbytek těchto balíků plus tu slámu a jak jsme se bavili a už dříve jsme to řešili, tak bychom dali příští a teď jsem říkal, buď na vás je to jeden nebo dva díly, kde by šlo o sklizeň toho největšího pole, pšenice a jestli teda udělat jeden nebo dva díly. Takže tady na to bych chtěl rád, kdybyste se vyjádřili. Jinak díky teda těm, co se dodívali až sem. Díky těm, co dají radu. Nějakou odezvu. Ohledně těch věcí, co jsem se ptal, nebo bych rád věděl. Díky za podporu. Sledovanost. A u dalšího pokračování z Zdikové cesty se těším. Ahoj.